Poslední zápasy už bylo rozhodnuto, nemuseli jsme se zachraňovat, co jsme byli asi nejradši určitě. To se mohlo hrát trošku uvolněně, samozřejmě jsme první gól jsme inkasovali my, pak už se to trošičku zvedlo, dostali jsme teda i druhé, ale ten druhý poločas byl už potom hodně otevřený a ke konci vlastně mohli vyhrát oba dva týmy. My jsme měli dvě velké šance, soupeř, jestli se nepletu, tak jednu. Bylo to už otevřený, už nezbývalo moc cel, takže to skončilo remízou. Vzhledem k tomu poslednímu zájemnému zápasu, když jsme hráli u nás 6-6, tak to bylo trošičku klidnější, ale mohlo to být i klidně víc, 3-3, 4-4, protože ty šance na to určitě byly. Takže s bodem určitě spokojenost, mohli jsme skončit i na čtvrtém místě, bohužel jsme společně bodově na tom s Vršovicema, takže měli jsme to ve vlastních rukách, kdyby se vyhrálo, tak by to bylo ještě veselější určitě. Takže jsme před zápasem chtěli vyhrát, protože samozřejmě, když ta sezóna je takhle úspěšná, tak potom ten poslední zápas, když se tady předával pohár, medaile, tak nikdo z nás nechtěl odejít z toho hřiště s porážkou, ale musím říct, že ta remíza je naprosto spravedlivá, protože jsme zažili nebo viděli, si myslím, troufám si říct, jedno z nejlepších utkání vůbec v Přeboru, co jsme v této sezóně absolvovali. Měli jsme velice kvalitního soupeře dneska, Kopanina celý jaro hraje velice dobře, prakticky do tohoto zápasu 7x v řadě snad neprohrál. A musím říct, že ofenziva Kopaniny je velice dobrá, nadstandardní na tuhle tu soutěž. A musím říct, že naše starší obrana, myslím tím teďko mě osobně a Jirku Pláničku, jsme s tím měli hodně moc práce a nakonec si myslím, že ta remíza je asi spravedlivá. Já myslím, že dneska to bylo uvolněné utkání s obou stran, protože už bylo jasný, že Královice vlastně vyhrajou soutěž, i když nechtějí postoupit, tak ukázali, že asi zaslouženě dneska vyhráli, protože je vidět, že to je spousta zkušených kluků a vlastně hráli fotbal asi nejlepší tady v tom Přeboru. Tak myslím si, že jsme dneska narazili na hodně nepříjemného soupeře. Opravdu Kopanina hrála velmi kvalitní fotbal a nebylo to jednoduché. Z toho zápasu jsme měli svým způsobem obavy a nechtěli jsme si zkazit oslavy. A nakonec se to i potvrdilo, vedli jsme 2-0 a soupeř nějakým způsobem dokázal přidat a vyrovnat. Jo. Takže myslím si, že remíza nakonec zasloužená a spravedlivá. Bylo vidět, že oba týmy chtěli. Bylo vidět, že oba týmy chtějí vyhrát. Bylo to fakt nahoru dolů, nikdo nechtěl odejít ze hřiště jenom s bodem. Šance byly na obou dvou stranách, ale bohužel Eda dneska Formáček neměl úplně ten nejlepší den. Měl tam několik příležitostí, dvakrát čel sám na bránu a nepodařilo se mu dát branku, ale musím říct, že z tohoto zápasu smutný být nemůžeme, protože ten soupeř byl opravdu kvalitní a ani náš výkon si myslím nebyl špatný. Co se týče nás, tak já jsem strašně rád, že jsme se zvedli po úvodu vlastně jara. Přišlo pár nových kluků, přišel jsem i já s Tomášem Poláčkem, začalo se nám dařit asi po 3, po 4 kolech a vlastně 7 zápasů posledních jsme neprohráli, takže z naší strany velká spokojenost a co se týče příštího roku, tak určitě bychom chtěli zůstat tady v nejvyšším počtu, co dneska jsme se ukázali na hřišti a chtěli bychom určitě hrát o nějaký vyšší příčky příští rok v Přeboru a uvidíme, kam to povede dál. Jinak říkám, já gratuluju Královicím, asi zaslouženě vyhráli a přeju, ať si užijou hezký oslavy a my jdeme taky na nějakou dokopnou, takže si užijeme taky. Tomáš Randa, Kuba Pospíšil a Eda Formáček, je to samozřejmě něco neuvěřitelného. Prostě dali přes 20 branek za sezónu, to je úctyhodná bilance. A musím říct, já už jsem to říkal i klukům před tím zápasem v té jednu, že to první místo jednoznačně zásluhou té naší ofenzívy a těch tří hráčů hlavně, protože takováhle produktivita se jen tak nevidí. Samozřejmě nevíme, jestli je tady udržíme všechny, jestli tady zůstanou, ale určitě by to bylo důležité pro to, aby tady v Královicích se hrál fotbal takový jako tuhle sezónu. Je to první předpoklad tuhle tu trojici tady mít. Tak 25 branek, samozřejmě obrovská radost. Na druhou stranu práce celého týmu, celých Královic a já jsem strašně rád, že jsem se toho mohl zúčastnit a že
že jsem mohl takhle týmu jakoby přispět. Eda Formáček 24, Tomáš Randa 24, neskutečný, povedlo se nám něco asi fantastického. Hrozně si to hodláme dneska večer užít a celkově ta sezona byla fajn a povedlo se to a ještě jednou říkám, já jsem rád, že mě Eda přivedl do Kralovice, že jsem si ten fotbal mohl užívat. Myslím si, že o našem celkovém úspěchu rozhodlo to, že tenhle ten tým je dlouho pohromadě a pan Janoušek si ten mančaf skládal jak skládačku zhruba 5 let a tady to je zasloužená odměna. Velkou zásluhu na to má Martin Hyský, který tomu dal takovou nadstavbu a posunul nás o level dál a je to týmová práce a myslím si, že je to veliká odměna za těch 5 let, kdy jsme tady spolu takhle válčili od sestupu do A třídy až po tady to vítězství. Máme velkou radost. Jo! Ty zaskočil.